Jmenuji se Iva Šiflová a jako krajský koordinátor podpory nadání bych vám ráda na příkladu Libereckého kraje představila činnost krajských koordinátorů v celé České republice. V každém kraji je nás jeden nebo více a společně vytváříme síť podpory nadání. Klíčové je pro každý region vytvoření krajské koordinační skupiny, která v pravidelných pololetních setkáváních řeší strategii kraje. U nás v Libereckém kraji se snažíme o vytváření podmínek pro identifikaci, rozvoj a uplatnění nadání ve školách i mimo ně. Usilujeme o to, aby školy dokázaly své nadané žáky skutečně podporovat. Naši hlavní devizou je znalost prostředí v kraji. Téma nadání prezentujeme v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, konferencích, například každoročně na EDUCE, nebo na kulatých stolech. A s kterým projektem v rámci Národního pedagogického institutu nejvíce spolupracujeme? Například s projektem UNICEF, který podporuje začleňování žáků z Ukrajiny, mezi nimiž jsou jistě i nadaní žáci. A jak NPI připravuje učitele na práci s nimi? Projektem SIPO. V rámci projektu nabízíme učitelům a ředitelům řadu aktivit. Mezi ně patří například webináře, workshopy, intervize, představování příkladu dobré praxe nebo stáž na školách či mentoring. Nabízíme také individuální konzultace pro ředitele nebo učitele škol v rámci práce s nadanými dětmi. A jak se vzdělávají budoucí pedagogové ohledně nadání? Budoucí pedagogové, učitelé na naší fakultě mají koncipovanou výuku nadání v rámci psychologických i pedagogických seminářů. Naší velkou snahou je, abychom je vlastně dostali do tématu různorodosti, jinakosti a otázku nadání jim vlastně ukázali jako důležitou součást pracovat právě s tou jinakostí. Nadané děti se odlišují vo svojich potrebách a záujmoch, obvykle rýchlejším spôsobom spracovávajú informácie, nemusí to tak byť vždy, ale obvykle sa do väčšej hĺbky zaujímajú o nejakú oblasť. A tým pádom majú špecifické potreby. A ako sa starajú o nadané deti na Detskej univerzite v Liberci? Dětská univerzita v Liberci se už 13 let snaží děti, které mají nějaký talent, tak jim pomoct v jejich rozvoji a snažíme se je zapojit a ukázat jim krásy technických a přírodních věd. Snažíme se dětem ukázat věci, s kterými se nemají ve standardní školní výuce možnost potkat. Bereme do kovárny, vykovají si podkovičku, zkouší programovat robota, zkouší pracovat na přístrojích, kterými se nemají šanci absolutně setkat na základní nebo na střední škole. Technické vybavení na technické univerzitě je samozřejmě někde úplně jinde než na těch školách. Snažíme se ty děti motivovat k tomu, aby vlastně se dál vzdělávali, aby vlastně hledali další svoje cesty, ať už přes studiu v České republice, v zahraničí, to už je jedno, ale důležité je to vlastně nakopnout tím směrem k tomu, aby dělali něco víc, než vlastně jim ty standardní školní osnovy přikazují. A kdo nám pomáhá nacházet děti nadané a mimořádně nadané? Mezi činnosti pedagogicko-psychologické poradny patří identifikace mimořádného nadání klientů, dětí, žáků a studentů. Mám radost, že těchto žáků přibývá a že se nám společně daří podporovat rozvoj jejich nadání.